Takže dobrý večer všem, kteří jste dneska 7.8. našli ten čas a připojili se živě na mého webináře. Zároveň tedy i potom tedy zdravím i ty uchazeče, klienty a investory. Zdravím i z prostředí archivu, jakmile to tedy se zveřejní zítra nebo pozítří. Tedy nahrávání máme zapnuto. Mikrofon tedy v pořádku, kamera v pořádku, nahrávání také. Představuji se, mé jméno je Ruda Weigl, jsem z Mladé Boleslavy, respektive u Mladé Boleslavy. V projektu jsem od května 2016 a postupem času jsem se dopracoval až k oficiálním webinářům veřejného vysílání a zároveň i k veřejným prezentacím po celé České republice. A dovolte mi tedy, abych teď přistoupil k prezentaci. Jsou tam i novinky, seznámím vás tak nějak v průběhu. Je tam informace teď z 3.8., kde byla slovenská konference s panem Solárem v hotelu Bystra ve Březně. Pak něco o hollywoodské hvězdě Steveu Segalovi. Pak pár informací o Ecofestu jako takovém. Pak jsou Ecofest speciální balíky. A pak bych vás chtěl seznámit s novou, s úplně novou prezentací, která je už teď v tuto chvíli v našich kabinetech přidaná. Té původní, které tam jsou, tak ty stále fungují. Takže přejdeme k prezentaci. Jak vidíte na základním obrázku, je Skyway v překladu neboli nebeské cesty a budoucnost pro každého začíná v ten daný čas, ve správnou chvíli a na správném místě. Teď je to seznámení, kde jsem se zmínil, že 3.8. teda v hotelu Bystra ve Březně proběhla konference. Pan František Solár informoval o projektu ve Vietnamu, kde by měla být zhruba trať v délce 3 kilometrů ve krásném prostředí pagod. Právě teď, jak jsem říkal, tak teď v tuto chvíli jsou právě na obchodní misi s Vladimírem Máslovem. Dalším tématem byla Bílá kniha. Bílá kniha je tady na tomto linku. Má zhruba asi 103 stran, řekl bych i více, a v blízké budoucnosti bude přeložena do slovenštiny. Pak tam měla blog paní Nina Kormoci, která měla přednášku na osobní růst s tématem na vědomý stav bytí. Hlavní slova byla provázena tím, že v podstatě říkala ten význam těch slov, co je odpor, protest, změna, angažovanost. A jsou to v podstatě i slova, které provázejí celé spektrum našeho života, které je propojeno jak do oblasti rodiny, zdraví, práce, vzdělání a kam vlastně směřujeme s tím naším potenciálem. Další přednášející byl top expert Josef Paučo a jeho přednáška patřila k tomu, jak nejvíce oslovit a pomoct lidem s naším projektem. Další přednáška byla, který měl Norbert Olach, je to expert společnosti Skyway Capital, a který se rozhodl pracovat jako ambasador pro Skyway Capital v Bulharsku. A poslední vystoupení bylo samozřejmě
našeho kurátora Františka Solára, který se i zmínil o novém partnerském programu, kde je přidaný nový status Sky Expert. Takže to bylo z konference. Velmi v krátkosti 20. července v Ekotechnoparku se objevila hollywoodská hvězda Steve Seagal. Je o něm známo, že je obrovský sportovně nadaný, má 7. dan v aikidu a dlouhodobě se zajímá o zdravý životní styl a o zlepšování životního prostředí. Vlastně i to bylo cílem jeho cesty se seznámit s technologií, ekologickou technologií v Ekotechnoparku. A jak i víte, tak i jeho filmy jsou na toto téma produkující, kde je ta ochrana životního prostředí. Ekotechnoparkem ho provázel Michal Kiričenko, který je moderátorem Skyway Capital už velmi dlouhou dobu. Zároveň ho provázel nejsilnější muž světa, Kiril Šimko, který i byl zároveň prostřednictvím prvního Ecofestu v roce 2016, kde i on ukázal tu svoji obrovskou sílu. Se Stevenem Seagalem byla i jeho žena, Erden Tu, a která vlastně ho provázela i v tom našem ekotechnoparku. Pak je teď v tuto chvíli informace, že teď 11.8. v neděli, tento víkend, v 17 hodin se uskuteční přednáška v Olomouci v hotelu Hesperia. Je to výjimečný termín, kde pan a náš kolega a přítel Michal Mirek Kuchválek nás seznámí o pracovní cestě v Tanzánii a v Zanzibaru. Pokud se tam lidé nedostaví, ne, tak věřte, že my zcela určitě uděláme nějaký výtah z této přednášky a dáme ho na webinářích vědět nebo přes naše sociální stránky a Facebook. Tak a úplně ta největší akce, samozřejmě každoroční, která nás prochází, tak je Ecofest. Tady dole vidíte aktuální den, to znamená, máme 9 dnů do začátku Ecofestu. A co provází i Ecofest? Na Ecofest byly do 16.8. v našich kabinetech, tak byly vystaveny speciální omezené nabídky. Jsou to dva balíky. Modrý balík je pro nové klienty a pro celkovou částku $1000, kde se dá, samozřejmě je to i pro naše klienty, kde se dá získat podíly se slevou 40-násobnou slevou. A proč tady mám tuto tabulku? Protože tato speciální nabídka s touto slevou je v tuto chvíli, kdybyste si kupovali z normálních balíků nebo z balíků bez splátek, tak byste museli vydat cenu $2500, abyste měli tuto slevu 40-násobnou. To znamená, toto je velmi, ale velmi lukrativní nabídka. Samozřejmě tato nabídka je pouze jenom za celkovou cenu a je pro všechny klienty. Zároveň pro aktivní klienty, pro pracovníky Skyway Capital, tak je zde balík světle modrý
EcoFuture, který má slevu 45 násobnou. Jednoznačně je tady obrovská možnost získání mnohem více podílů za jednu splátku tohoto balíku. A teď bych vám vlastně chtěl ukázat, že existuje video, které je asi 7minutové, a kde jsou sestřihy z Ecofestu z roku 2016. Tady vidíte, že to je i uděláno z print screenu, tedy toho videa, takže tady je rok 2017. Tady už vidíte i trať Unibus 16 místní a postavený ekodům. Tady samozřejmě uvnitř pohybující se klienti a investoři. A v roce 2018 už tady vidíte zástup čekajících lidí, kteří už se byli moci vlastně touto naší dopravou v realitě svést. Tak a co ta naše doprava vlastně splňuje? Je to takzvaný pojmenovaný systém 4 v 1. Máme osobní, rekreační, městskou, meziměstskou a nákladní dopravu. Vidíte, že v tom celém systému máme komplexní řešení a na těch našich kolejových estakádách se můžeme pohybovat v různých druzích dopravy. A kdo je tou duší a autorem celého toho projektu, tak je Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vědec, vynálezce, vizionář, generální konstruktér Skyway společnosti. Je to již dostal od Organizace spojených národů dva projekty. Jeden projekt byl v rámci samozřejmě dopravních technologií a byl v roce 1998 a pak tuším, že v roce 2001. Tady, jak vidíte, je více jak 150 vynálezů a patentů, ale v oblasti bioinženýrství, dopravních transportů, elektrice, chemii, stavebního inženýrství a na další ruce držím bohužel myš a tam bych vyjmenoval dalších pět oblastí z těchto patentů. Jak vidíte, více jak 20 monografií, 200 vědeckých prací. Jednu z cen, která je zde viditelná, tak bych pojmenoval, je to zlatá triga, nebo takzvaný zlatý kočár, kterou v červenci 2017 obdržel pan Junický v Praze na Václaváku v hotelu Ambassador. Jinak na tuto cenu existuje video a z té oblasti, kterou tato firma nebo tato asociace, která tuto cenu předává, tak je z toho udělané vizuální video, kde je přímo pojmenovaný Skyway neboli String Technologies, že tato technologie dostala tuto cenu. A jak vidíte, naše začátky byly velmi, ale velmi zajímavé. Už v roce 2001 proběhl první strunový test u Moskvy v městě Ozeře. A i z tohoto testu vznikly 4 patenty kolejnicového systému. A teď bych vám ve velmi v krátkosti představil tu novou prezentaci, která je v těch našich kancelářích nebo kabinetech. Tak tady vidíte, že to je pod hlavičkou Skyway Capital a naše doprava je bez dopravních zácp,
bez znečištění a bez hranic. Jak víte, naše doprava se může implementovat do jakýchkoliv reliéf Ukrajiny, do bažin, do koryt řek, do postoupajících horách a dalších území, které naše doprava může opravdu ovlivnit a můžeme ji tam vystavět. A já bych uvedl jenom pouze jednotlivé hlavní slajdy, které tam jsou a jdu postupně. Takže první je tady, každý může investovat. Vidíte, že více než 400 tisíc investorů je v tuto chvíli aktivních. Jsme ve více jak 210 zemí světa a tato technologie je podporována z těchto zemí. Pak je tady již i nová seznámení se Spojenými Emiráty v Šarže. Skyway je teď v tuto chvíli pouze jenom jedna jediná ojedinělá a není analogická doprava, která by existovala teď po celé zemi. A stejně tak jako Apple, který změnil pohled na IT oblast nebo na telekomunikační oblast, tak my teď v tuhle chvíli vcházíme do globální změny dopravního průmyslu. Tady je o tom, že naše doprava, tady jsou různé porovnání naší dopravy mezi současnou dopravou. Další slajdy jsou o tom, že je to o tom, že ty technologie jsou, existovaly, existují a zároveň je teď ten správný čas, kdy teď v tuto chvíli existuje nová technologie, do které se můžeme propojit a zároveň samozřejmě i s ní profitovat. Já u Bitcoinu nebyl. Zároveň jsem nebyl ani u počítačů nebo u mikropočítačů Nvidia, nebyl jsem u Tesly, nebyl jsem u Boeingu. Ale můžeme být samozřejmě u globální dopravy, která by měla do několik let zaujmout až 50% dopravního průmyslu. V dalším slajdu je, že vycházíme z nezávislého ocenění duševního vlastnictví, které je převráceno do základního kapitálu společnosti. A tady, jak vidíte, ta částka je 400 miliard dolarů. Pak je tady slide o tom, že tady si můžete vybrat jakoukoliv zemi a zde vám bude červeně to, co v podstatě škodí, nebo to, co je tím negativním ovlivňování v té dané zemi té dopravy, která je v současnosti platná. Já jsem si tady zaškrtl Rusko a Skyway, jak je tady nadepsáno, je potřeba v každé zemi. Co už Skyway má? Má pět typů dopravy nebo systémů, které jsou postaveny. Osm z nich už proběhlo certifikací a jak jsem se zmínil, v Ecofestu 2018 2100 klientů, investorů se mohlo již svést v té naší reálné dopravě. Ecotechnopark navštívilo 32 delegací z různých zemí, 18 mezinárodních výstav, mezinárodních. Nepočítá se, prosím vás, do toho ty výstavy nebo výstavky, do kterých jsme jeli třeba s pouhými, jako já mám za sebou, s pouhými rolapy, nebo jsme byli součástí nějaké komunity,
komise, kde jsme představili různé, kde jsme vlastně představili tu naši dopravu. A 83 patentů z různých zemí. Co v podstatě ta naše společnost má, jaké oblasti musí zaujímat právě v této chvíli, aby jsme mohli zabezpečit vývoj, logistiku, prezentace, výrobu, technologii, IT oblast a tak dále, tak tady je vidět, že více jak 800 inženýrů a špičkových specialistů pracuje na implementaci Skyway v různých oblastech. V nemalé míře je určitě představena i naše duše toho projektu Anatolij Junický, kde je výčet v podstatě jeho životopis. Média o Skyway. Je tam toho hodně dost o médiích, které nás předprezentují a které nás ukazují. Investoři o Skyway. Tady vidíte těch pár teček, které tady jsou, takže si můžete překlikávat, kdo podpořil Skyway v určitém období a co vlastně Skyway pro toho dotyčného, co znamená. Tady je třeba Sabina, studentka, která zjistila, že investování do Skyway je budoucnost a věří, že je to jeden z kroků propojujících svět mezi sebou, ale zároveň je v tom pohodlí a hlavně šetrný k životnímu prostředí. No a co samozřejmě je tou poslední myšlenkou a vizí, tak je udělejte rozhodnutí právě teď a tady. Já jsem, to moje rozhodnutí bylo během 2 hodin, kdy já jsem v květnu 2016 mě potkal kamarád, zavolal mi a domluvili jsme se, že se setkáme na dálnici R10 mezi Mladou Boleslaví a Prahou v 9 hodin večer, ještě u funkčních 9 kamenů. A já jsem během hodiny prezentace jsem věděl, že tato doprava mě také nějak zasáhne. A tu druhou hodinu jsem věnoval investici ve výši 150 tisíc korun a nakoupil jsem si 3 balíčky v 6. etapě, kde byla hodně velmi zajímavá sleva. Takže to je, prosím vás, ta nová prezentace pro vás, pro všechny, pro nové klienty, pro investory na rozesílání, tak, abyste samozřejmě to mohli seznámit. Co je Skyway technologie? A co je Skyway technologie? Je bezpečná, má vysokou rychlost, je životná životnímu prostředí, má velmi, ale velmi nízké náklady. A co se týče komfortu, tak to nám potvrdil i Steven Segal. S jednou nedílnou součástí jsou hlavní webové zdrojové stránky. Jsou to tyto, jak tady vidíte. A tady je i takový úryvek, co vlastně ta naše doprava umí a proti čemu je i odolná silnému dešti, silnému sněžení, pouštním bouřím a další prvky, které vlastně ty klimatické podmínky nás provázejí. No a co bylo na tom začátku? Tady vidíte vizualizaci, ale v předešlých slajdech už vidíte tu realitu. V roce 2018 jsme se mohli svést reálnou naší technologií. Ale všechno začíná na papíře, všechno začíná v myšlence a vizi. A i tady v roce 2013 vznikla vizualizace, stejně tak, jak bude vypadat ekotechnopark v dnešní podobě.
Cena výstavba se přibližně pohybovala za 300 milionů dolarů a byla rozfázována do 15 etap. Každá fáze splňuje určité úkoly, které musí být vystavěny a musí být realizovány. Tady vidíte rok 2014. Je to, kdy naši společnost začala, pro naši společnost začala startupová fáze. Je to i takzvaný crowdfunding, nebo takzvané veřejné investování, nebo i v překladu lidové investování. Protože to lidové investování je opravdu od lidové ceny a pohybuje se cirka asi za 300 korun českých. A za to samozřejmě dostanete také určité množství podílů na společnosti na této technologii. Jak vidíte, začali jsme na polygonu. Byl to bývalý tankodrom. A byl i velmi kontaminován a byla to oblast, kde nebylo nic. Keře, stromy a další příroda, která se na tomto polygonu byla. No a co se tam vlastně prohánělo? No tak byly to unického modely, které samozřejmě ukazoval lidem, že to takto bude fungovat. A 17.10.2015 byl založen nultý kilometr. Začaly se používat i nejnovější a top high-tech technologie, které pro tu naší dopravu jsou nutné a potřebné. Tady i vidíte, že i pan Junický sám v ekotechnoparku sází investorům stromy, protože my jsme měli právě tu možnost, že díky těmi investicemi jsme vlastně zalesnili, zpřírodnili ten bývalý tankodrom právě tou bující přírodou a ovocnými stromy, břízami, smrky, borovicemi, zeleninou, ovocem, tak i my jsme vlastně přispěli těmi našimi investicemi právě i k tomu vysázení této přírody. Proto je to ekotechnopark. No a teď bych vám řekl těch 15 bodů, které jsou tou realitou. A není o nic, není tady o to, aby byla nějaká pochyba o tom, že něco vlastníme. My to vlastníme, my jsme spoluvlastníky. A zároveň, tady jak vidíte, tak máme i pro těch právě více jak 800 specialistů a inženýrů právě ty budovy, aby mohli tu naši technologii vyprojektovat a poslat dále i na světový trh. No a teď určitě budete překvapeni, jaké budovy jste viděli a vlastníme my. A jaké budovy, v jakých budovách začaly nejprestižnější a gigantické značky, které zaujímají světový trh v dnešní době. Zajímavé? Já věřím, že ano, že je to zajímavé. Jak jsem se zmínil, vlastníme nejmodernější high-tech stroje, které patří mezi top desítků, co se vůbec dá celosvětově používat. Já mám takovou zkušenost, že jsem potkal pár technologů a když jsem jim ukázal právě tyto, třeba tady je CNC mašina, nebo stroj na vyřezávání, tak mě ukončil moji přednášku a jenom mi řekl, co mám pro Skyway udělat, kde mohu zainvestovat, ukaž mi ty možnosti
a příležitosti k tomu, jak můžu toto technologii podpořit. Jak více jak 800 nebo 900 inženýrů, jestli to je 50 nebo 100, už si myslím, věřím, že to je teď v tuto chvíli velmi, ale velmi zajímavá cifra, protože jenom z mých zkušeností v oblasti technického vývoje, kde jsem vlastně díky Skyway mohl opustit zaměstnání, tak jenom v technickém vývoji v roce 2016 pracovalo asi 1600 zaměstnanců. Jenom v technickém vývoji, kteří se zaobírají vývojem vozů nebo našich druhů škodovek. Tak je to už srovnatelný počet. A co vlastně já tam napsal i to plus, no tak je to o tom, že i tento ekotechnopark potřebuje tu obsluhu a údržbu se servisem. Máme 5 testovacích drah transportů. Tady, jak vidíte, pevná estakáda, polopružná, tady je pružná, k tomu je i velmi, teď ji nemůžu tak nějak pojmenovat, přijít na slovo, tento Univint je super lehká trať. No a teď si představte, že tato nákladní dráha, tento náš nákladní systém, který je pro nerostné bohatství nebo pro různé zboží, takže byste si teď představili, že byste toto obratiště nebo tento oblouk mohli udělat z dosavadní železnicí. Jestli byste si mohli dovolit udělat takovéto obratiště s dosavadním dopravním systémem železnicové dopravy. To je na zvážení. A teď si představte, že byste měli 1 000 000 korun, vložili byste do šance, do příležitosti. Před 3 lety, kdy přede mnou ležela pouze jenom vize a myšlenka, tak já jí dal 150 000 korun a za 3, 4, 5 let byste z 1 000 000 korun vlastnili zhodnocení ve výši 23 milionů korun. Stojí to za to? I s těma třeba 100 tisíci, nebo s 200, nebo se 250 000, s 500 000. Já věřím, že to stojí za to. Už jenom z toho pohledu, co je v té realitě a v jaké fázi jsme. Jeden z dalších kroků, které nebyly v 15 etapách, protože 15 etap bylo sestaveno v roce 2013, možná 2012, kde s tímto projektem nebylo vůbec počítáno a přesto se to dostalo do oblasti vývoje Skyway. Jinak tento dron je speciálně upravený z vrtulníku Kamov 26, dokáže unést 1500 kg, letí rychlostí zhruba asi 170 km za hodinu a je na vzdálenost 500 km. Jeden z dalších projektů, který se vešel do vývoje Skyway strunové technologie, tak je elektromobil pro invalidy. A věřím, že je to jenom další segment pro naší diverzifikaci a ve chvíli, kdy se začnou zhodnocovat naše podíly, v dnešní době podíly, nejsou to akcie, protože nejsme veřejně obchodovatelnou společností, ale máme vlastníme podíly na společnosti Skyway a budeme moci podpořit v budoucnosti opět úžasný projekt, který je pro sociální oblast. No a já jsem ještě nikdy předtím neviděl v podstatě stroj v té odhalené
formě, kdy je ta kapota otevřená, tak tady vidíte vlastně to upravené motorové kolo, které je součástí a zároveň pohybující se energie pro naše unibajky, univindy, unitreky, uniloty, což je speciální označení pro naše stroje. Tady vidíte i speciální ocelové kolo, které se pohybuje po kolejnicové strunové dopravě. A tady vidíte, teda pro mě, je to ten úžasný 100% bezpečnostní systém, kde tento systém zabraňuje vykolejení našich vozů. A to, abyste si bez těch hadiček a trubiček a kabelů dokázali představit, jak to vlastně v tom motorovém prostoru vypadá, tak tady vidíte opět to, že tady je to motorové kolo, ocelová kola tady, které se pohybují na těch ocelových kolejnicích, a vedle je třmenová brzda, která slouží právě k tomu brždění těch našich strojů. A tady je ten bezpečnostní systém, který 100% zabezpečuje to vykolejení. Tady je ještě původní obrázek, kde jsou vyobrazeny tři traťové systémy. Jak už víme, máme pět fyzických traťových systémů a pan Junický se nechal slyšet, že připravuje šestý traťový systém. Zároveň i co nebylo v těch 15 etapách, tak byl bezpečnostní inteligentní systém, který je kolem ekotechnoparku postavený a zároveň i monitoruje ten náš ekotechnopark, protože samozřejmě naše technologie se zhodnocuje. Jsou tam obrovsky drahé systémy, high-tech technologie, stroje a tak dále. A tento přístroj, řeknu, ten je tak ve velikosti teď řeknu běžného počítače, tak ten monitoruje a jezdí právě na struně kolem ekotechnoparku. My, co tam pojedeme, tak určitě zcela uvidíte tento systém i v tom reálném stavu. Tady je psáno, že toto video je už nějaký týden starší, je to historické, ale zároveň samozřejmě tady uvádí, že jsou čtyři druhy traťových systémů certifikovány. No a jeden z dalších projektů, které v 15 etapách nebyly zahrnuty, tak je strunový most, který je opět, řeknu pro nás, klienty, investory, může být v budoucnosti další diverzifikací pro výstavbu v různých krajinných oblastech. Velmi jednoduchý a velmi rychle postavitelný. Vysokorychlostní dráha, září 2018. Já bych se v nadcházejícím slajdu uvidíte, proč je tady to září 2018 a kde jsme podruhé představili naší Skyway technologii. Je to největší železniční výstava na Zemi a my jsme tam představili vysokorychlostní dráhu pohybující se s 500 kilometrovou rychlostí za hodinu. No a jak jsem se zmínil, v roce 2016 jsme představili tady na tomto Inotransu v Berlíně v Německu dva funkční průmyslové vzorky, dvoumístní unibike a 16-místní unibus. Tady už vidíte, že pan Junický drží certifikáty podle kolejnicových norem, které proběhlo v prosinci 2017.
A jeden z dalších obrovských úspěchů a v průběhu v roce 2018, kdy se podepsala spolupráce se Spojenými Emiráty a řeknu s kanceláří hlavního nebo starosty Dubaje a viceprezidenta Spojených Emirátů s šejkem. Jeho poslední jméno je Maktum, tak během tohoto průběhu roku 2018 se právě uskutečnila velmi významný krok ke spolupráci a k výstavbě našeho Skyway inovativního centra v Šarža je asi 30 nebo 40 kilometrů od Dubaje. No a co v dnešní době v podstatě tím vývojem a tou výstavbou, tak jaké hodnoty jakou hodnotu máme v těch strojích, v těch budovách, v těch počítačích a dalších věcech, tak ta naše hodnota celého našeho majetku tak je 52 milionů dolarů. A což je informace, řeknu interní informace z hlavních zdrojových informačních webových stránek, tak už vlastníme více než má největší traktorová stanice v Minsku a naše aktivum přesahuje více jak Běloruská národní banka. Každý se může připojit k naší technologii, k rozvoji naší technologie, ale zároveň. Co podporujeme? Podporujeme největší biznis světa, což je doprava. Podporujeme ekologický systém, který nemá ve světě analogii. Nemá. A začínají nás akceptovat obrovské, gigantické firmy. Jedna pro nás z důležitých pozvání bylo v květnu teď 2019. Pro naše obrovské překvapení bylo to, že my jako investoři, kde jsme přijeli právě do inovativního Skyway centra v Šarže, tak nás přivítal sám pan Junický. Byla to velká pocta, zároveň jak pro nás a samozřejmě i z druhé strany, kdy on nám poděkoval za naší obrovskou práci. A jak jste viděli na začátku, vždycky na samém začátku je vizualizace. Tady je také vizualizace. Tady je hlavní budova, kde je koterní podpěra. Tady, jestli vidíte na tom obrázku, tak je pružná doprava. Tady je opěrný oblouk, který je 100 metrů od té budovy. Mezi oblouky je 200 metrů. A samozřejmě je to ukončeno opět koterní podpěrou. A tady ta oblast, tady vidíte pevnou estakádu a jestli je tady v dálce vidět, že je tady kontejnerová doprava s našimi unikompy, tak to je ta další výstavba traťových systémů, která bude pokračovat po otevření této pružné traťové systému, který se otevře, řeknu, v nejbližších týdnech. Všechno má svůj vývoj, všechno má své kroky. Pan Junický přesně ví, jaké kroky má utvořit, udělat. A samozřejmě i v těch krocích jsou různé, závažné kroky, které on sám musí samozřejmě rozhodnout a udělat. A mezi ty i kroky patří i to, že
při té výstavbě musel pětkrát vyměnit firmu, která mu dodávala betonovou směs. No a tady je to ta realita. Začátek říjen 2018. Ze současných obrázků je vidno, že tady nahoře jsou tyto vazníky, dřevěné vazníky, již zakryty a tady dole už tam jsou vidět i příčky z těch dřevěných stěn. Výstavba pokračuje stále a stále. No a tady vidíte tu realitu, vizuální realitu. Tady vidíte kontejner, tady vidíte reálný billboard, který je postaven vedle toho inovativního Skyway centra. Samozřejmě moje osoba a moje partnerka, jak v projektu, tak i v životě, Dáša Chlebíková. Tímto ji i zdravím a jdeme dál. No a jak vlastně tento ekodům by měl vypadat v té šarže, tak je to zhruba ekodům, který je postavený v ekotechnoparku v Marině Gorce, 60 km od Minsku. No a jak bylo vyřčeno? Na začátku bylo vystaveno a rozfázováno 15 etap. Jsme ve fázi 13. etapy a to už je pouhé dvě etapy před ukončením celé startupové fáze, kde se do toho můžou ještě připojit další a další jedinci, klienti, děti, studenti, důchodci, pracující. Jsme pro všechny druhy lidí, pro kojence. Jakmile to má rodný list, už mu můžeme založit podíly této společnosti. No a jenom v krátkosti, co v podstatě potřebujeme, aby jsme mohli vstoupit na ten otevřený trh, takzvané IPO, tak firma potřebuje být minimálně 3 roky v profitu. Na ten vstup do trhu je potřeba zhruba asi 200 tisíc dolarů. No a to, aby jsme byli zalistovány na nějaké té burze, je to jedno jaké, jaká bude v tu chvíli pro nás přijatelná, tak banky si nakoupí od nás 10 až 15 % podílů naší společnosti. Pan Junický pracuje na předzakázkách. Tady to je, jak se říká, černé na bílém. Tady, jelikož je to video, je tam vizualizace, že se velmi, ale velmi pilně pracuje na předzakázkách. No a myslím si, že Ivan Junický se prezentuje velmi, ale velmi nebývalým způsobem, ale velmi přesvědčujícím o tom, že na veškerých sociálních sítích, na YouTube kanále, když si dáte Skyway, technologie, Skyway prezentace, Skyway vizualizace, Skyway Junický, tak vám vyskočí už spousty, ale spousty prezentací a reálných videí. Takže tento člověk je pro veřejnost znatelný, vizuální a velmi přesvědčivý. Ze slov správce Dubaje, tak bylo to, postavte nám tady tratě a my vám dáme desítky projektů. Opět mám z videa, které je utvořeno nebo je zrealizováno nějakou emirátskou televizí a já jsem tady jenom
dal překlad toho, co v podstatě ta naše doprava zvýrazňuje. V nadpisu je to průkopnický transport, spojení mezi výškovými budovami, propojení s hlavními částmi Dubaje a má to harmonický a jedinečný design pro dubajské metro. A to bude vlastně i v tom takovém samém designu, jako je teď stávající metro v Dubaji, tak to bude mít asi takový podobný design jako ta naše technologie. No a 8400 cestujících za hodinu. To bude v tom základu, to, co vlastně teď vidíte za mnou, tak je ten Unicar, který vidíte za mnou. Je to speciálně udělaný pro tropické oblasti, pro kromě velmi klimaticky obtížné. Věřím, že těchto strojů je vyrobeno několik a jeden z těchto strojů právě bude postavený v tom ekodomě někde v centru nebo na kraji toho vstupu toho dřevěného ekodomu. No a další směry, které nás čekají, no tak je to vysokorychlostní dráha a hyperrychlostní dráha. Pozemky jsou přiděleny, bude to oblast v Abu Dhabi nebo propojení Abu Dhabi a Dubaje. Jak jsem říkal v průběhu prezentace a webináře, důvěra stoupá. Jakmile se začnou adresné projekty, tak se vlastně začnou i v té době, kdy ještě inovativní Skyway centrum v Charge nebude dokončeno, ale už paralelně se budou vystavovat adresné projekty. Tak, jak jsem se zmínil na začátku, Vietnam má 3-kilometrovou trať. Takže začneme od těch malých projektů a samozřejmě budeme stoupat a stoupat s tím množství kilometrů. Jestli se mnou souhlasíte a teď v tuto chvíli to, co už jsem vám ukázal v té realitě, že vidíte, že je, existuje, že se prezentuje, tak zjistili jste jednoznačně, že před 3 lety, před 3,5 lety, před 4 lety byla situace zcela jiná. Já jsem měl ten papír před sebou, jenom ten papír, jenom ten prezentační papír. Existovaly vizualizace, videa, vizualizace, ale v dnešní době máte před sebou reálná videa z reálného ekotechnoparku a už teď i z nyní z emirátské oblasti Šarža. No a chtěl bych vám představit Vladimíra Máslova, ekonom společnosti Skyway Capital. Má dva tituly vysoké školy, tuším, že v elektrotechnice a v ekonomii. A jenom to, že i on na svých webinářích hlásí tu strukturu naší společnosti, ekonomii naší společnosti a samozřejmě zároveň i takovou tu takovéto vidění do budoucna. Co asi ta naše technologie přinese nám, investorům, ale samozřejmě celé planetě. Jsme ekologický, jsme šetrný k životnímu prostředí, ke zvířatům, ke krajině, k vodě, ke spodním vodám, ke stromům. Toto je důležité si uvědomit a toto je důležité teď v tuto chvíli uchopit a podívat se i na ty další informace, co v dnešní době v podstatě současná doprava, letecká, železniční, vodní doprava, co vlastně způsobuje tomu našemu ekosystému. Tady je rozložení společnosti. Já jsem to sem dal záměrně, protože mám velmi dobrou zkušenost v tom, že jsem na několika schůzkách a třeba
na schůzce s právníky, když se mě zeptali, mohu vidět někde rozvržení společnosti? Tento obrázek já jsem jim předal a moje prezentace právníkům byla asi tak na 10 minut. Po 10 minutách řekli, prosím, ukažte nám, jaká je pro nás možnost a šance se do této společnosti propojit, zapojit, jak s ní můžu spolupracovat. Stačilo, stačil prostě obrázek rozvržení společnosti. Máme všechny možné nástroje k tomu, aby jsme tento projekt mezi lidi, mezi obyčejné lidi dali. Ale s čím se i samozřejmě počítá a s čím se my i zároveň podobu té naší existence a spolupráce se Skyway, co samozřejmě nás provází. Provází nás odvaha, vytrvalost, i ty pochybnosti ze strany samozřejmě nových klientů. Máme i kritiky, odmítání. Běžte se Skyway technologií za dveře. Výsměchy, ale je to i ta píle, moje píle, že jsem tady 2-3 hodiny si připravoval tuto prezentaci pro vás. Přišly i ty slzy, ale co ty lidi právě vidí? Vidí toho pana Junického za tou kamerou nahrávanou. To znamená, že on stojí před tím flipchartem a ukazuje těm lidem ty svoje vzorečky, to, co, jak funguje ta naše doprava, jak může fungovat, co je přínosem té naší dopravy. No a samozřejmě to je to, co lidé vidí. Ale to, co je pod tím, to znamená, co je pod tím? Pod tím je 40 let práce pana Junického. A já jsem se vlastně na začátku a to, co mě přitáhlo, tak byly vědomosti pana Junického a to, že tento člověk, když 40 let vyvíjí svoji dopravu, to, že je šetrná k naší životní přírodě, že je bezpečná k lidem, ke zvířatům, že může zlepšit to životní prostředí, tak já jsem se v květnu 2016 právě na tomto základu jsem se rozhodl za tímto člověkem stát. A věřte, že za ním budu stát i nadále. Je to člověk, je to ojedinělá osoba. Stejně tak, jako byl Google, Amazon, Apple, bratři Wrightové, který se vznesli do nebes s Boeingem, tak tady máme teď člověka, který nám dává možnost obyčejným lidem se propojit do jeho inovativní, revoluční technologie, která změní pohled na dopravní svět. Tak to bylo moje rozhodnutí. Já vám děkuji v tuto chvíli za prezentaci Skyway společnosti, za Skyway technologií a přišel bych teď v tuto chvíli na tu finanční část. No a jak jsem se zmínil, Apple, tak ještě jednou, Apple byl o třech lidech. Google, tuším, že to byli dva Izraelci. Facebook, jeden člověk. Alibaba, také jeden člověk. Pan Junický. Věřím, že už v tuto chvíli, právě tak, jak jsem na tom jednom slajdu, jsem vám ukázal, důvěra stoupá. Obrovské společnosti se zajímají, se začínají zajímat o naši společnost. A bude to jak i v pozitivu, tak i v negativu. Ale jsme ve 13. etapě. Jaká byla asi 6. etapa, 7., 8.? Myslím si, že ta cesta té důvěry pro nás, pro aktivní lidi, je
velmi dobrodružná. A pro pana Jinického po 40 letech, myslím si, že už ho nemůže, ale nemůže ho překvapit žádná otázka z celého světa. Ani od nejvlivnějšího člověka, který tady, nebo nejinteligentnějšího člověka, který existuje na této planetě, protože je to inženýr, má několik vzdělání, několik patentů. Je to jenom oblast dopravního inženýrství. Tak je to o tom. No a nahoře je Apple, ale je to rok 2018. A já věřím, že stejně tak jako Disney je teď tady na tom nejspodnějším místě, tak i my se budeme stále a stále jít na ten vrchol, až tam dojdeme. Ale my už máme před ukončením 15. etapy ještě před sebou dvě etapy. Jestli budou trvat půl roku, rok nebo dva, já netuším. Stejně tak, jako pan Junický říká, nejsem pánbů, nedokážu věštit. Ale pan Junický dokáže odvíst svoji práci v té největší kvalitě a v ten správný čas. No a jak jsem se zmínil, jsme ve 13. etapě, ve 3. fázi. Máme zde investiční balíčky na splátky. A tady je příklad. Je tady příklad o tom, že byste si pořídili balíček v hodnotě 1000 dolarů, což je zhruba v kurzu asi 23 000 korun. Získáváte tím 33 000 podílů, což v nominální hodnotě a máte to garantováno konvertibilní smlouvou, kterou vy dostáváte za vaše investice. Vy dostáváte nemovitost do ruky. Dostáváte technologii do ruky, dostáváte dopravu do ruky. Jak bych to ještě pojmenoval, teď netuším. Ale máte v ruce hmotný majetek. Ano, chcete si koupit dům? No tak nejdřív musíte mít peníze, jdete si koupit dům a přes smlouvu ten dům získáte. A vemte si, že my tady získáváme za konvertibilní smlouvu domy, kolejnice, dopravní systémy, dopravní moduly a ještě k tomu samozřejmě komunikační systémy. To je všechno za vaše investice. A naše společnost garantuje investorovi, akcionáři, garantuje v této smlouvě, a je to tam černé na bílém, že při vstupu na veřejný trh bude mít podíl hodnotu 1 dolar. V dnešní době má hodnotu 0,02. Zhruba plus minus, pohybující se. Jeden podíl v dnešní době má 0,02 centu hodnotu. Ale já, když jsem vstupoval v šesté etapě, tak já jsem měl za desetinou čárkou dvě nuly. To znamená, že mě od šesté etapy do třinácté se mi to už několikanásobně zhodnotilo, ta moje investice. V realitě. A co vlastně dostávám? No dostávám doživotní dividendy. Přecházející na dědice. Ale samozřejmě, čím větší investice, tím víc se dostává množství podílů v dnešní době. Jsou to uzavřené, emitované podíly startupové společnosti, která je v tuto dobu neveřejnou firmou, ale která byla oceněná na hodnotu 400 miliard dolarů, které byly rozděleny mezi hlavní společnost a mezi investory.
A tady bych přeskočil, že v podstatě to, co vlastně teď v tuto chvíli je, že tady jak fungují té investice, tak jsme tady my jako investoři, je tady obchodní společnost jako Skyway Capital a je tady GTI jako výrobně technologická společnost, která dělá vývoj, výrobu, zkoušky a propagaci. Ta propagace je úplně čistá, jak křišťálová koule. Pan Junický vám ukazuje na vlastní oči jeho nákresy, jeho výrobu systému technický a z toho právě to, co je tady, tak z toho právě vypadává ta reálná technologie. Tak to jsou balíčky na splátky. No a co to může mít za cenu za 3, 5, 10 let? Facebook v roce 2012 vstupoval na trh s $1. V roce 2014 měl hodnotu jedné akcie, protože už to byla samozřejmě akcie, tak měl $52. To je dohledatelný výsledek. To je realita. Za dva roky z $1 na $52. A je to sociální síť. Je to prostě o lidech, kde my jsme vytvořili tu hodnotu tím, že používáme Facebook, sociální síť. To je naše práce. Ale bohužel nám nikdo nedal možnost se do tohoto Facebooku při vývoji začlenit, podpořit, investovat. Samozřejmě jsou tady i prémiové investiční nabídky. $25 000, což je, tuším, něco asi kolem 500 000 korun, ale získává, tento člověk získává 1 325 000 podílů, uzavřených podílů. Samozřejmě částky rostou a může tady mít až 9 milionů podílů. Pak jsou tady investiční nabídky na splátky. I pro nás, protože tento balík je třeba za 100 000 korun. Ale můžete si ho rozdělit na 10 splátek. To znamená, vemte si, dva lidi chodí do práce, mají 30 000 korun, 40 000 korun dohromady a odloží si po dobu 10 měsíců, si odloží 11 000 korun. Ale oni získají $215 000. Vidíte ten poměr, že za $5 000 získají v nominální hodnotě $215 000, což znamená, že to je 43 násobek toho, co můžou vlastnit za 3, 5, 10 let. Já jsem za 16 let získal z penzijního fondu 160 tisíc korun. Tady za, když bych počítal, že tato hodnota se mi zhodnotí 43krát násobně za 15 let, tak mám ze 100 tisíc. A teď v tuhle chvíli nevím, kolik je $215 000. Ale je to hodně. 160 tisíc korun to není. A další splátky, které můžete mít na splátky, balíčky, které můžete mít na splátky. Jedna z dalších možností, jak jsem říkal na začátku, můžeme se propojit i s dětmi, s kojenci, se studenty. Jakmile to má rodný list, můžete mu založit váš investiční balík. Může ho založit kdokoliv. Dědeček, prababička, dědeček, teta, neteř, synovec, netuším. Prostě v tom daném kabinetu můžete založit na rodný list, ať už je to dítě,
Můžete to koupit studentovi, anebo dítěti můžete dát studenta balíček. Podle samozřejmě výšky vaší investice a podle vašeho cash flow, které můžete v tu chvíli samozřejmě dát tomu dítěti. Ale zase pozor, jsou to na splátky. Balíčky na splátky. Vemte si, že po dobu 9 měsíců vy založíte kojenci nebo studentovi za 1400 korun po dobu 9 měsíců, tak mu založíte balíček, který má hodnotu 20 000 dolarů. Z 585 dolarů. Z toho to je výchozí cena. Ale tržní cena za 10 let z této částky tady může být těch 23 milionů korun do životní dividendy. Zakládáte budoucnost tomu dítěti. Ale co bude samozřejmě za 2, za 3, za 5 let, za 10 let? Teď je tady ta realita. Teď v tuto chvíli. Teď to, co vidíte. To je. Teď se rozhoduje vaše budoucnost. Ne za hodinu. Ale teď to, co teď na tomto webináři je prezentováno, tak to je ta realita. A já se teď rozhoduju o té budoucnosti, která je přímo závislá na tom právě, jak já budu v té budoucnosti budu fungovat. Jestli z mými vnoučaty budu moct jezdit po celém světě, nebo jestli si postavím pro vnoučata v nějaký ekotechnopark tady v České republice, malý ekotechnopark pro malé děti, anebo budu podporovat já nějakou neziskovou finanční společnost, třeba při výrobě toho handicapované pro ten vůz pro handicapované lidi. A nebo se zapojím prostě do něčeho, co bude mít pro mě smysl. Pro mě měl smysl před v tom květnu 2016, pro mě měl smysl tato doprava. Protože přinese smysl celé planetě, všem lidem. A co pro ty děti vlastně můžou tyto balíčky vyřešit? Je to jejich budoucnost. Studium na vysoké škole. Měsíční náklady v dnešní době činí 15 000 korun. Dneska jsem tady měl celé dopoledne investora a bavili jsme se v podstatě o jeho dětech. O jeho dětech. Že jeho kluk je velmi, ale velmi nadaný a je sportovně nadaný. Má licence, certifikáty, nějaké povolení v pěti boji. A to něco stojí. Ten kluk složil maturitu a teď jeho otec chce podpořit ho v jeho vývinu, v jeho rozvoji. Tak jsme došli k nějakým šancím, k nějakému řešení. Ale našli jsme to řešení. Ne, že jsme nad tím mávli rukou, ale našli jsme to řešení. A samozřejmě, jaké může být další to řešení? No, samozřejmě bydlení, vyřešit bydlení, dům, teď právě třeba podpořit kluka ve sportovním odvětví, hypotéka, mám hypotéku, mám úvěry, ale já už vím, že jsem udělal před 3 roky rozhodnutí to, že mi tento projekt tu mou hypotéku splatí. Pardon, teď se mi sem tady někdo dostává. Nevím, netuším. No, takže jdeme dál. Teď můžeme něco udělat. Nemám zde telefon. Něco mě tady vliká. Zřejmě Messenger se ke mně dovolává. Ale tak věci se dějí, tak jak mají. Máme zde nějaké... Tak, no a jak jsem říkal, co můžu teď udělat? Můžu udělat toto. A
Tady je i ten druhý balíček, studentský, kde teda tady ten studentský balíček, kde je vklad 1350 dolarů, ale získávám 49 000 podílů, což je v konvertabilní smlouvě je 1 dolar. V nominální hodnotě toto je nominální hodnota tady dole. Tam to je daný, balíčky jsou daný, investice jsou daný, ceny jsou daný, prostě tak to je. A reálná hodnota, reálná, se přibližuje čím dál tím blíž a blíž. Jsme ve 13. a do té 15. etapy je to závislý na nás, na dynamice právě investování. Protože v každé té etapě jsou ty fáze, jsou ty úkoly, které se potřebují udělat. No a co i ten náš program právě má, tak tady máme ty své postupy. Začínáme na statusu partner. Máme zde. Vemte si, že já jsem začal na lince. Ve Škodovce na lince. Jako dělník. Ale postupem času jsem šel se svým osobním rozvojem, se svým... nechtěl jsem zůstat jenom tím dělníkem, ale šel jsem v rámci fabriky, v rámci Škodovky, tak jsem prostě stoupal a stoupal. A dostal jsem se na status manažéra. Manažér zodpovědný za zahraniční státy. Tady je to to samé. Jsme prostě jenom vzrůstající, vzkvétající firma, která dosáhne svých úspěchů právě na tom veřejném trhu. A k tomu potřebuje samozřejmě nějaké kroky. Potřebuje k tomu management. No a my do toho managementu zapadáme. Takže samozřejmě někde jsem začal. Já jsem začal na lince, jako dělník. Tady jsem začal jako partner pro Skyway Capital. A v podstatě se mi tady otevřela nějaká cesta. A já jsem si i ty statusy nějak pojmenoval. Konzultant vstupuje na cestu, jakým člověkem chci být. Lídr je stupeň už podpory a poznání té cesty a i to, že lídr má nějakou zodpovědnost za své lidi. Mistr, to už je o té zodpovědnosti. Expert, no je o tom, že pomáhám druhým. A top expert, který je teď v tuto chvíli před poslední příčkou, protože nám tady přibyl status Sky Expert. No ale top expert je už o tom, je vlastně o té vytrvalosti. O tom odevzdávání těch svých vědomostí dál svým kolegům, svým klientům. Tam, kde jsme byli my, tak jsou oni právě teď, v tuto chvíli. A je to o práci, jakákoliv práce, ale naše práce není hobby. Je tady to vzdělání. Máme tady ty naše úkoly, které musíme splnit. Pořádáme i ty konference. V tuto chvíli je tady ten můj webinář. Semináře, team buildingy, samozřejmě se skupinou, s týmem. Máme tady i to, že měli bychom tu naši společnost dokázat představit v jakémkoliv prostředí. Potřebujeme tu retoriku. Vedení týmu, to je o tom ten top expert nebo sky expert, že máme pod sebou ty lidi. Specializovaná školení, ano, na retoriku, na gestikulaci,
mezinárodní školení. Jezdíme na mezinárodní školení. Vystřídali jsme teď, tuším, asi 6 zemí, protože jsme v březnu minulého roku 2018 začali navštěvovat školení, protože společnost se vyvíjí. Jak jsem říkal, potřebuje veškeré směry, logistiku, prodej, IT. No a zároveň samozřejmě i mezinárodní konference, která byla teď poslední na Slovensku vedle u našich bratří. Já bych říkal, to by bylo asi všechno. No, do hodiny jsem se nevešel, vešel jsem se teda do hodiny a 15 minut. Přesto je to u mě, já sám za sebe, je to u mě velký úspěch se vejít s tolika, ale s tolika informacemi, jako teď v tuto chvíli má naše technologie. Já bych vám chtěl poděkovat, jestli teď i v tuto chvíli máte a ještě mě posloucháte. Samozřejmě jakákoliv odezva od vás, zpětná vazba, která teď za tento webinář, za tuto prezentaci by byla, budu vám za to vděčný. Je to můj s tím, abych já samozřejmě odváděl tu správnou a kvalitní práci pro vás a pro další lidi, pro další klienty, pro nové lidi. Takže budu vám vděčný za vaši zpětnou vazbu na mě a můžete to samozřejmě napsat i soukromně, protože si myslím, věřím, že mě znáte, spojení na mě máte a já vám za tu zpětnou vazbu děkuji. Tímto vám přeju dobrou noc, krásný večer. Tady i před 2 hodinami sprchlo, takže jsme se dočkali i kapek deště, takže zahrada je zalitá, stromy jsou zalitý, naše země se očistila. No a mějte se, přeju vám ještě jednou krásné dny, sluneční dny a mějte se dobře, spokojeně, šťastně a děkujeme, že jsme v tomto společném projektu všichni a uveďme ho až do zdárného konce a zároveň i pokračujeme i v těch dalších pracech, které nás čekají v dalších letech na adresných projektech. Takže vypínám nahrávání, mějte se krásně, dobrou noc.